já vás vítám u dalšího vlogu a jak vidíte u datumovky, tak ho točím ve stejný den, jako jsem točil vlog o ergoterapeutkách. Ještě teda, když tohle točím, tak nevím, jaký je měl úspěch nebo neúspěch, nebo jestli mě třeba zastřelili. Takže pokud tohle vidíte, tak mě z největší pravděpodobností nezastřelili, nebo se to do novin ještě nedostalo. To bylo trapný. O čem chci dneska mluvit? Je to, že se řeší zase nějaká krize YouTube scény. TV, Twix, Kerry, Kirsten, blablabla, BMW, vole, píčoviny, tohleto, tamhleto, ale já chci mluvit o věci, že youtuberi se prostě nám serou na Instagram a využívají ty Insta Stories, který já jsem začal používat teďka hlavně o zkouškovém, využívají k tomu, aby se vyjadřovali v podstatě o YouTube mimo YouTube. Viděl jsem to u dvou youtuberů, nebudu je jmenovat, od toho jednoho youtubera jsem viděl všude dvě videa, toho druhého sleduju pravidelně víceméně a můžu říct, že tvorba obou se mi editačně i kamerově celkem líbí a patří mezi to kvalitnější, co na českém YouTube můžeme najít. Ale myslím si, že youtubeři by měli zůstat na YouTube, maximálně se jako narvat do televize, protože YouTube stejně za chvíli vytlačí televizi. Možná už se tak děje. A myslím si, že prostě by se neměli úplně s těma, co se videí týká, spát jakoby na jiný sociální sítě, jako ne na Instagram, který úplně původně nebyl tak vůbec jakoby zamýšlený. Co se týká těch kaus, Kerry a TV Twix a BMW a Vadim a blabla, já o tom nechci mluvit, protože prostě jsem člověk, který má na třech kanálech stěží dohromady 100 odběratelů, ne 100 tisíc, ale opravdu slovy 100 odběratelů a jsem fakt docela rád, že YouTube pro mě pořád zůstává jako prostředkem ke sledování videí, některých, který mě baví, ke schánění prostě návodů, jak třeba editovat video, jak se naučit něco v editačních programech, a že to prostě není pro mě jakoby zdroj obživy, že prostě nemám každý den takový ten debilní stiho, mám ježišmarja, musím točit, vole, točit challenge, vole, nebo tamhle, vole, reakce, tohleto. Já tohle, jako jo, chtěl jsem, aby mě lidi sledovali, znali, ale nikdy jsem nechtěl, vole, prostě tohleto. Mít ten YouTube jako za prostě povinnost. Já chci, aby mě to bavilo, já chci, abych prostě se ráno zbudil a řekl si, tak dneska nemám náladu točit, dneska nemám náladu dělat ani let's play, tak jdu třeba, já nevím, zkusit něco napsat, nebo jdu se zkusit naučit trošku jinak stříhat, a nebo teď o zkouškovým jdu se učit, jo. Protože jo, i my vozíčkáři, kteří studujeme vysokou školu, si musíme učit, protože na ty zkoušky zadarmo nikdo nedá. Aha. Takže tak, já prostě říkám ze svého pohledu, jsem rád, že pro mě YouTube zůstalo hobby, že pro mě YouTube zůstalo prostředkem, jako jak získat nějaké znalosti. A co se týká těch kaus, tak o tom mluvit nebudu, protože to z mé strany asi úplně nikoho nezajímá. Jedna, protože jsem jako ten poslední postižený vzadu, co vystrkuje bradu, co se YouTube týká. A nevím, no, co se prostě týká těch Instagramových stories a videí youtuberů, podle mě by se tam úplně srát neměli, ale zase to je asi věc názoru. Dobrý, tak jsem vám to chtěl jenom říct, tak se mějte pěkně, já to jdu se stříhat a zase někdy. Čau, čau.